A kdo? Pán. Jak se jmenuje? Jmenuje se pán. Tak jsem panta. Ta panta všechno zažívá kamarádi. On hlídá pejsky, chobotnice, všechno. Okoví do zvířat. Mhm. Co liška jí? No, liška jí žížaly. Ne, ne, ne. Andělský křídla. To, že kreku. Jí semínka. Mhm. A co jí Tereska? Ale počkej, já to musím rozčíst. Hele, tady to je písnička. Tak. Liška běží dubnem, dubnem. To je jako liška chobot. Chobotná. Počkej, teď ho bude pohádka. Mm-hmm. Takže, jak to začne? Jo, takže, Majo, ano, co tam je napsané? Má být jako P-I-C-K-N-I-O-F-I. Ach, děkuju. Teda, je tam fí? Fí, co je fí? Nevím, co je fí. Oho, teda. Co je fí? Ty. Aha. Takže, já vám to teď kážu. Je to fí a jak se to jmenuje? Ty. Ano, a sí? Je tu. Ne, pa. Aha, promiň. Ta jako pa. Mhm. Takže to je pa. Pa. Pavec. Pavec. Mhm. Nebo plavec. Plavec. Takže, to je krátka. Co je nado? Nado. Co je dort? Jako dort! Aha. Dort. Tak teda skvěl, ahoj, zamávej mi. Čau.